No, mě zaujala jedna historka, teda, což s Mladou frontou teda nemá to jich spojitost, ale má to spojitost s panem Babišem. A to jste říkal, že ještě předtím, než vstoupil do politiky, tak byl zdrojem v několika policejních kauzách pro útvar pro odhalování organizovaného zločinu. A tam mě zaujala ta schůzka v hotelu, no, kde on no. si předtím, než měl tu schůzku s policisty, no, domluvil schůzku s tehdejším ministrem vnitra, no, panem Langrem. To on dělal vždycky. No, a to mi přišlo teda jako, to mě hodně zaujalo za první. Tak Andrej Babiš vždycky s bezpečnostními a složkama uměl vycházet. On měl nějaký kouzlo pro policajty, kdy jako a uměli použít tak, že to pro něj dopadlo většinou dobře. Vlastně tohle mi přijde takový strašně nevinný, ale hrozně chytrý. A věřím, že na ty policisty to muselo hodně... To není nevinný. No jako, takhle, jako, není to nezákonný. No ne, to asi, no, to nevíme. Víte, o čem se tam bavili? To ne, ale jenom O čem se měl Ivan Langer co bavit s Andrejem Babišem? To mě by to dneška docela zajímalo, ale nevím to. No ale věřím, že to zapůsobilo na ty policisty. Andrej Babiš se zároveň jako... Vlastně v podobné době, jako se potkával s Ivanem Langrem, a já si to pamatuju, že mě to Andrej Babiš vyprávěl, že Franta Mrázek je fajn chlap, se kterým se už domluvili, protože Andrej Babiš chtěl koupit Cetuzu, Tomáš Pětr mu ji tehdy prodat nechtěl, Andrej Babiš se proto domluvil s Františkem Mrázkem, což je, že dneska o něm mluví jako o super zločinci, ale on by o něm vyprávěl, jak je to fajn chlapík, jak se prostě domluvili, všechno v pohodě. Jenom ten gauner Petr mu to nechce prodat, ale Franta Mrázek by mu to prodal. Teď už by asi tak nemluvil. Kdo? Pan Babiš, myslím, veřejně takhle. Nebo takhle, to taky nebylo veřejně, ale myslím si, že takhle by o něm nemluvil teď. No,